Ne, to si děláš ze mě srandu. Proč to muselo dopadnout takhle? Bayern s Realem. Proč to kavalinka červenou? Ach jo. Kouknul jsem na pavouk. PSG Liverpool. 4-0 celkem. Real Madrid Barcelona 4-6. Barcelona proti Atletiku Madrid 2-3. Jak to mohla Barcelona prohrát? A Sporting s Arsenálem 0-1. Takovýhle den a to čas nevím. Až o finále. Čej. Čau, tady máte QR kód, naskenujte si mě a budete mě mít ve friendech. Tak se jmenuji před GTA 6. Nejlepší je Bobek.cz, toho bych si vzal. To je nejlepší na půjšování.